Vážení cestující, osobní vlak číslo 4513 linky S8 společnosti České dráhy ze směru Znojmo přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Břeclav, pravidelný odjezd 11 hodin 50 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4510 linky S8 společnosti České dráhy ze směru Břeclav přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Znojmo, pravidelný odjezd ve 12 hodin 2 minuty.